V první hře se vydáte do chaotického světa, ve kterém se mísí kulky, magie i meče. Ještě než se pustíte do objevování, je potřeba si vytvořit, následně upravit postavičku a taky si vybrat třídu, která je vám nejbližší. Vybíráním se ale dlouho nezabírejte, každá je zábavná. Do fantasy světa navíc nemusíte vyrazit sami. Tiny Tina Wonderlands nabízí kooperaci až se třemi dalšími hráči. V katalogu her navíc najdete Next Level edici, takže můžete pařit i nativní PlayStation 5 verzi. To vypadá slušně. Pokud ujíždíte na hororech, dejte šanci komplexnímu remakeu legendární hry Resident Evil 2. Ale pozor, musíte mít pro strach uděláno a tmu považovat v podstatě za zatažený den, nikoli noc. Nebezpečí se na vás navíc valí mnohdy ze všech stran. Není tedy vůbec jistý, že takový nápor zvládnete. No a to nemluvíme o hádankách, které vám mohou odemknout nástroje k záchraně života. Že by ta správná víkendovka s přítelkyní a nebo přítelem? V další hře rozebíráte lodě, abyste splatili obří dluh. A tím obří, myslíme opravdu obří. Vše se navíc odehrává ve stavu bez tíže, čímž se titul stává pro hráče ještě atraktivnějším. Vaším úkolem je tedy třeba odmontovat motory z lodi a ty následně prodat. Jenže není to tak jednoduchý, jak se zdá. Vesmírné lodě mají spoustu komponentů a musíte k odřezávání přistupovat svědomitě. To, co se vám nehodí, můžete klidně rozstavit. A nebo třeba někam uskladnit na horší časy. Vesmírná plavidla samozřejmě i prošmejdíte. Možná favorit tohoto měsíce? Leden nabízí i nejpopulárnější kostičky v podobě hry LEGO City Undercover. Sledujeme příběh Chase McCaina, agenta v utajení, který se vrací do LEGO City, aby našel nebezpečného zločince Rexe Furyho, který utekl z vězení. Hra s vámi navíc často i vtipkuje, takže si slušně zahrajete a ještě se u toho občas pousmějete. Do otevřeného světa můžete vyrazit s parťákem a nebo parťačkou po boku. Určitě se tedy nebojte zapojit svého potomka. V Just Cause 3 se vracíte jako Rico Rodriguez, abyste svrhli generála Di Ravela. Vše se odehrává z pohledu třetí osoby. K dispozici jsou vám parádní vychytávky jako hák, wingsuit, padák, bazuka a další. V podstatě jde o to rozpoutat chaos a pobavit se při nastolování pořádku. Nic víc, nic míň. Očividně to bude jízda. No a nakonec jsme vybrali hru Session Skate Sim. Vytvořte si skateboardistu a vydejte se zažít 90-kový poježdění zabalené v moderním gameplayi. Na začátku se v tom pochopitelně budete asi topit a to je normální. Vězte, že brzy si osvojíte alespoň základní triky a hra vám postupně nabídne spoustu zábavy. No a stačí pár hodin a už si dáváte točky, slidujete přes zábradlí, přeskakujete popelnice, teda vlastně možná. Pro předplatitele členství PlayStation Plus Extra a Premium přibyly i další hry. Všechno si projděte ve své konzoli a vidíme se příště. Která hra vás nadchla nejvíc? Dejte nám vědět do komentářů a čau! PlayStation.